Verunko, Ano. můžeš mi prosím tě vysvětlit, proč nemůžeš točit? Proč stojíme? Já dneska docela pospíchám, víš? Promiň, Petře, no, já jsem si pokydala kostým, tak tady sedím v náhradním kostýmu. Co Aha. pak vypadám jako někdo, kdo hraje v ordinaci? A-a-a. Tak to holky dali do pračky, pak to dají do sušičky a tak za hoďku to bude, neboj. No dobře, no, tak já ti něco řeknu, ty ekoložko. Ty bys nejvíc planetě prospěla, kdyby si nebyla čuně! Víš, co se teďka vyplýtvalo práškou, kolik energie, kolik vody se vyplýtvalo, kolik zvířátek teďka kvůli tobě se v řekách povraždilo! To jsou přímo vražedné otázky. Ruce nahoru, nohy za hlavu, směrem od výbuchu! Čenžová, já ty vaše nástupy miluju. Mimochodem efektní obleček, opravdu zvířecí. Dárek od přítele z Gotemu. Takže, Čenžová, co víme? Náš podezřelý se jmenuje Jaroslav Svobodný. Je rozvedený, bezdětný a pracuje jako účetní v čistírně. Hlavní podezřelý v celé sérii vražd. Všechny oběti podlehly bodným ranám, které způsobily tepené krvácení. Svobodný odpovídá popisu svědků. Nemá alibi a kluci z laborky u něj našli řeznický nůž, který se shoduje s charakterem bodných ran. Ale nikde na jeho oblečení nenašli stopy krve. Přesně tak. Jaké proto máte vysvětlení, Čenčová? Uchyl. Vraždil nahej. Ale ne, vraždil i v krutých mrazech. Měl skafandr? Není to ani potapěč, ani kosmonaut. Čenžová, poslední pokus. On to vypral. Geniální, Čenžová. Jdeme hledat prací prostředky. Přesně tak, asi 20. Nic. Účty. Taky nic. Čenčová, prosím vás, co to děláte? Mohl tam být tučňák, kde vy to? Hledáme prací prostředky, ne nelétavé ptactvo. Pozor! Vemte to! Haló? Jsme dlužni zásli, máš poslední šanci zaplať nebo uvažím slí z tebe, jasný? Ech ty, blěď! Hoši, mám pro vás prácičku. Prověřte mi tohleto číslo, jo? Šefe, je to tady. Tenhle ten chlap vařil drogy. Ale pro Svobodného vařil něco jiného. Prací slis. Prací slis? Chemik vařil pro Svobodného prací slis. Proto jsme nikde po celém domě nenašli jedinou krabici od pracího prášku nebo plastovou lahev od gelu. Svobodný stav vždycky jezdil s jedním a tím samým kanistrem. Výroba primitivně jednoduchá. Čtvrt kila mýdla. Čtvrt kila prací sody. Horká voda. Bez fosfátu? Přesně tak. Bez přidaných látek? Přesně tak. Tak to je geniální. Pro zločince i pro přírodu. Přesně tak. Já se teda přiznávám. Přesněte se! Zabil jste 5 lidí. Ale já jsem nikoho zabíjet nechtěl. Opravdu, copak já jsem nějaká zruda? Já bych mouše neublížil, kapra bych na Vánoce nezabil za to, že ten můj proklatý koníček. A jaký koníček? Praní! Já k smrti rád peru. Já bych pral neustále. Řekněte mi, kde jsem měl brát neustále špinavý prádlo. Představte si, přijdete k sousedům, pěkně poprosíte. Nemáte pár kousků špinavého prádla a oni se vám vyznějou do ksichtu. No, nezabila byste je. Takže vy jste zabíjel, abyste měl dostatek prádla na praní. Mhm, Svobodný. To jste se nemohl zaprasit jinak? Třeba loupat ořechy, nebo válet se v blátě, nebo farat do dolu? Svobodný, Svobodný. Vy budete brzo zavřený. Když mě to nenapadlo. Ale víte co? Teď, když jsem se přiznal, nemohla byste mi prosím vás zařídit místo ve vězeňský prádelně. Jo. Hned vedle Harley Quinn.
Prací slis doporučuje 10 vrahů z 10. 9 vrahů z 10. Petře. Co je? Pojď, už jsem ready. Jdeme. Pro boha. Verunko, ty vypadáš... Neboj se. Teď už to pojede jako po mejdle.